Sjíždějí se v pivnici v Rychnově. Komi Slováci. Rychnově je Pavlu. No Pavlu. No. A to není pivnice, je to Hadal, že jo? Hadal. Jo, asi jo. Začneme v podstatě od konce toho výrobního procesu. Tady vlastně tuto budovu využíváme, nahoře je šicí obrubovací dílna, tak tady je vlastně úzký schodiště v výtah, ale kdo bude mít zájem, tak se tam samozřejmě bude moc jít podívat. A v podstatě tyhle ty kancelářské prostory nevyužíváme, protože tu kancelářskou práci dělám já, takže v podstatě mě stačí notebook a vybavení internetu a vlastně všechno, co se týče dokladů, tak posíláme do Prahy, v Praze máme účtaře a takže v podstatě tahle ta budova slouží jenom na šití a obšívání svých hadrů, máme sklad výrobků, ale v podstatě kukám na zuby, to je tak, že to, co vyrobíme, tak prodáme, takže v podstatě sklad nevyužíváme. Takže v té budově a teďka půjdeme teda opatrně do prostoru, kde je výroba a tam vás tak prosím, ať dáváte pozor, je to na každým z vás, jo? Takže opatrně. No. No. Šest jich tady bylo. Jo. Za nás bylo šest. To bylo chvíli všechny. Vy ze začátku tady byli. Akorát se tu dlouho nepoužíval, že? Tady je spoustu prachu. Jo. Že?
No, tak to není to hlavní. To z toho vlastně to si nějak takhle tam jako vysvětlí. Thank you.
No, on říkal, že to kazal, že tam někde jenom... A kam chodí teda na ten kolár, kde to má? Tam byla první? No, on říkal, že to kazal, že tam někde jenom... A kam chodí teda na ten kolár, kde to má? Tam byla první?